Čau lidi, já jsem Mafia, vás vítám u dalšího videa. Tohle video bude Ask, jak jste už z názvu mohli poznat. Takže to znamená, že se bude jednat o to, že jsem vám na Instagram dal příběh, abyste mi dobře vypsali otázky a vy jste je tam napsali. Takže si je tady dneska probereme a jdeme na to. Takže jako první otázku mám tady, kolik žiješ dnů? No, před videem jsem si to počítal, připravoval jsem se, doufám, že to nikomu nebude vadit. Pokud jo, tak vpravo nahoře křížek a může to video vypnout. Ale prostě žiju 3690 dní přibližně tak nějak. Takže tak. Takže jdem na další otázku. Další otázka, hodně dotazovaná, je, v čem stříháš? Stříhám je ve Wondershare Filmora 9. Je to super stříhací program, nedělám, doufám, tady žádnou reklamu. Neměla by to být reklama, ok, není to placený. Takže prostě Filmora se mi líbí z toho důvodu, že už jsem si v ní hodně nastříhal. Stojí kolem 1500 korun, já vím, je to docela drahý, ale aj nějaký jako třeba Camtasia 9 stojí jak 1500 korun. Tak nějak jsem se díval, ale dá se to sehnat rozhodně aj levněji. Takže tohle by bylo všechno ke mému stříhacímu programu. Můžeme jít na další otázku. Další otázka je tady, kdy budou moje oblíbené knihy. Moje oblíbené knihy budou tak za týden až za dva, protože ještě jsem nepřečetl další a ještě nemám žádný nový, takže za chvilku čekejte, za týden bude prostě moje oblíbené knihy. Třetí díl, haha. Takže jdeme na další. Jaké máš plány z YouTube? Plány z YouTube mám prostě, chtěl bych mít co nejvíc odběratelů a to záleží jenom na vás, že to budete sdílet kamarádům a já bych vám za to byl hrozně moc vděčný a prostě chtěl bych mít 100 000 odběratelů. No já vím, že je to takový jako oddálený, prostě to asi nikdy mít nebudu, ale byl bych rozhodně rád, kdybych měl aspoň 1000 odběratelů. To by bylo nejlepší. Do tohohle roku bych chtěl dát 1000 odběratelů. Takže to by bylo k tomuhle a jdeme na další otázku. Další otázka, co hraješ za hry na počítači? Na počítači hraju Fortnite, Counter-Strike, Minecraft, Crossout a ještě PUBG. A poslouchám písnička, koukám na YouTube. To je tak všechno. Takže jdeme na další. Kolik tě je let? Je mi 11 let. Můžeme jít na další, tohle byl takový krátký. Co máš na počítači nebo notebooku za věci? No na počítači mám Spotify, internet, jo, Google Chrome, tak to má asi každej. Potom mám různý ty hry, že jo, Fortnite a tak dále. A potom různý složky s videama, stříhací programy různý a tak. Takže můžeme jít na další otázku. Jako další otázku tady mám, jedeš na tábor? Ano, jedu na tábor v létě, v srpnu. Jedu tam s mým bratrem, Markem, že jo, z toho jste mohli vidět ve videu. A potom ještě s mýma dvoma kamarádama, takže to bude super léto, jako každý, že jo, kdo nemá rád léto. Ten, kdo má rád léto, tak rozhodně dávejte lajky. Takže tak, můžeme jít na další otázku. Kdo je tvůj nejoblíbenější youtuber? Můj nejoblíbenější youtuber je Studio Moon TV, protože prostě má úplně super videa. Prostě ten jeho střih je úplně mega a mám rád docela Minecraft, takže ho sleduju hodně často. A další youtuber je BarmyLP, to jsem dával na svůj příběh na Instagramu. Můj příběh je Luffy8CZ11, rozhodně běžte na můj Instagram, si vyhledejte. Dávám ho možná do popisku videa, to ještě uvidíme. Prostě rozhodně mu dávejte odběry, má 40 600 odběratelů. Streamuje Fortnite, Minecraft a myslím včera nebo předevčírem byl Farming Simulator 19. To je nový farming simulátor na Epic Games, takže kdo má Epic Games, tak určitě stahujte. Jako, já moc nemám rád farmaření, ale jelikož je to zadarmo, takže jo, kdo by nestahoval. Takže můžeme jít na další. Jako další tady mám, kdy budou parkour triky. Parkour triky budou, až bude větší teplo, aby jsme s bráchou nemuseli mít na sobě takový bundy, aby že jo, nám to šlo líp, protože že jo, bychom mohli být v teplákách, v mikině a to se rozhodně dělá triky líp. Takže parkour triky budou tak v březnu, možná i dřív, jak se nám bude spíš chtít. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud je můžete zanechat like, kliknout na tlačítko odběru a shareovat kamarádům třeba na Facebook, na Messenger, na Instač. To by bylo pro mě obrovská podpora, všechny tady ty tři věci.
Takže doufám, že se vám video líbilo a u dalšího videa čau.